Bročtí radní se přímo na místě sešli s dodavatelem stavby a projektantem na úvodní schůzce, aby se ujistili, že naplánovaný projekt mohou společně spustit už v době prázdnin. Je to pro nás velmi důležitý projekt, protože skutečně zachytávat dneska dešťovou vodu je velmi ekologickým řešením a tu zachytanou vodu chceme použít. Částečně se bude vsakovat a částečně ji bude využívat naše technické služby města právě ke kropení zeleně v rámci našeho města, takže vzniknou tady retenční nádrže, kde ta voda prostě bude zadržována a budeme ji využívat jakoby hospodárněji a šetrněji. Tento projekt bude stát zhruba 11 milionů korun. Město na něho získalo dotaci z operačního programu životního prostředí, takže v rámci tohoto ta dotace bude činit zhruba 9 milionů korun. Návratnost projektu je asi 6 let. To je pro město ekonomicky zajímavá investice, neboť za odvod dešťových vod za rok zaplatí 100 tisíce korun. Hospodaření s dešťovou vodou navíc napomáhá přiblížit se přirozenému koloběhu vody v přírodě. Pokud bude projekt úspěšný, měli by základní školu na Výsluní následovat i další městské objekty.